V Senátu parlamentu České republiky se 27. ledna uskuteční koncert na podporu vězněného čínského právníka Cao Zhixianga a pronásledovaných praktikujících Falun Gongu. Vystoupení violistky Jitky Hosprové a zpěvačky Marty Kubišové bude prokládáno čtením úryvků z knihy čínského právníka Za Čínu spravedlivější v podání herce Jana Potměšila. Rozhodl jsem se okamžitě a velmi rychle, spontánně, protože si myslím, že to má velký smysl. Koncertu předcházela tisková konference spojená se křtem knihy čínského křesťanského právníka Cao Zhixianga, která proběhla na půdě Senátu loni v červnu. Mezi přítomnými hosty seděla i violistka Jitka Hosprová a zpěvačka Marta Kubišová a právě tam se zrodila myšlenka uspořádání koncertu. Kniha se poté dostala do rukou i Janu Potměšilovi. Je to nesmírně hluboce zasahovalo při čtení každé kapitoly, každé řádky. A často jsem měl slzy v očích z určitého dojetí nebo spolu prožití tak závažných situací a tak nelehkých situací. Cao Zhixiang byl uvězněn a následně mučen za to, že se v otevřených dopisech zastal následovníků meditační praxe Falun Gong. Je až paradoxní a příznačné, jak strašně se toho ten režim komunistický bojí. Jak se najednou ideologie, která je vlastně zvrácná, tak jak se hystericky bojí někoho obyčejného, kdo se rozhodl přijmout hodnoty dobra a hodnoty duchovního rozměru. Koncert na podporu Cao Zhixianga a pro následovaných praktikujících Falun Gongu se uskuteční v hlavním sále Valdštejnského paláce pod záštitou místopředsedkyně Senátu Aleny Palečkové. Zprávy NTD, Praha.